Seniorská obálka je především určená pro starší osoby. Nicméně je označená univerzálním označením IC karta, neboli v českém překladu je to v případě naléhavé pomoci karta. A tudíž jde o naléhovou pomoc především při zdravotních potížích a může být tedy distribuovaná i osobám například se zdravotním postižením. Obecně se dá říct, že pokud máme k dispozici validní údaje o anamnéze toho nemocného, kterého právě ošetřujeme, tak to v některých případech může urychlit a zlepšit naší péči o toho nemocného. Význam té obálky vidíme zejména v oblasti sociálních služeb, kdy bývá často problém, že ošetřující personál nemá přístup do zdravotnické dokumentace a pro nás právě ta obálka v těchto situacích může být zdrojem informací potřebných k ošetření našeho nemocného pacienta.